Komise má pověst takové kafkovské instituce, která je izolovaná, tajnůstkářská a tvoří nesmyslné návrhy, které pak předhodí členským státům a parlamentu bez toho, aby někdo viděl do těch návrhů předtím, což samozřejmě není pravda. Hlavně zejména české státy se mohou účastnit od zrodu toho návrhu až po úplný konec. Kdo to vlastně jsou ti vaši kolegové? Jsou to lidé, kteří mají razítko v ruce? Tak razítko tady nepožívá nikdo asi. Jsou tu právníci, jsou tu chemici, jsou tu inženýři, kteří studovali technologie životního prostředí. Když někdo takhle skepticky o Evropské komisi mluví jako o těch nikým nevolených byrokratech, dotýká se vás to osobně? Mně osobně ne, a i když myslím, že ani těch ostatních kolegů. Já jsem národní expert, to znamená, že já jsem myslená ministrem životního prostředí, jsem do komise, abych tady předal zkušenosti z české strany a abych tady získal zkušenosti v komisi. Samozřejmě úkolem národních expertů je také navazat kontakty a vlastně udržovat ten úzký vztah komise a členských států. Takže je to opět něco, co ukazuje, že komise není tady ve slonové věži a nikoho k sobě nepustí. Ta výměna těch expertů je velmi živá a velmi využívaná všemi státy.